kámo, kde Igorko, jebe, Igorko, kde seš, kámo, ale hovno. O, oh, Hudek smyčte myšlenku, napsal taky hovno, teda on to napsal, já jsem to řekl předtím, lol, let's go. Oh, Pellington, nice, padá někdo? Ne! Já jdu, ah, Brouk, mám ho, pojď, bude vevnitř. Boom, ty pičo! Let's go! Jaký alfa samec? Kurva. Kde? Hey, ah, stan! Ne. Ne, to byl fake, lol. Dám jeden, lebo, tak ty seš asi píča, že? A ty jsi zabil. Pokryt, nebo co? Aha, pokryt, no to víš, jo. Tak to bych nechtěl, bráško. Když to byli Češi asi. Oh, chudáci, sorry chat, teda sorry kluci, nevím jak se jmenujete. Víte, jak je chat těžký být streamer a hrát jednu hru a tvořit na tom jako content, nebo jí hrát furt dokola? Ono to není lehký, more, fakt to není jako lehký na psychiku, fakt ne chat. A to vy prostě nechápete, uvědomte se, kurva. Jo, Davide, ono stálo každý den do kolbelky, teda není úplně easy. Vlastně ti třikrát, já vím, že jsi mi volal třikrát, jsem ale nemohl, když říkám hrdla. A potřeboval jsem něco na zkoušku. Aha, bat. No, tady zase někdo čteče. Jsi neměl bounty na sobě, vole. Dobrý, tak počkej, jak něco na zkoušku? Jak něco na zkoušku? Jako co jsi potřeboval zkusit? Jo počkej, jo ty myslíš na zkoušku. Tak to řeknu, ne, ty vole. Kámo, já jsem fakt jako nemohl, jako vyloženě jsem fakt jako nemohl to vzít, kámo. Byl jsem jakoby v procesu ejakulátu na zadek, nebo teda nějak se to tak říká. Chápeš to metaforu, ne? Kurva, kde je? Tady se. Miluji tvé vyjadřovací schopnosti, kámo, moje vyjadřovací schopnosti jsou nejlepší. To je topka, to je strop. A ty zase seš korbič, prej, jsem slyšel. Já to víš. Pohoda, dal jsem to zkoušku, no tak to máš, ty vole, máš štěstí, abych tě naplácal. Já jsem měl taky na kokošku a nikdo mi nepomohl. A jo, ty jsi měl ráno, viď? A já jakože, jo, budu tady ráno s tebou, viď? A já jakože stávat v jednu ráno. Kámo, to jsou ty hráči, co mi najeli poprvé, to jsou ty stejný. Knock it in. Nice, kámo, jak to, že nás najeli dvakrát, vole, to jsou jako stream snipers, nebo co? Nevím, co hráčec. Ou, ty píčo, ty zastavil srdce, kámo. On dá na armory. Máme treat, jo. Ha, u mě. Zada. What the fuck? Nice, za mnou, jo, na baráku byli. Nevidím. To bude na baráku, nahoře. Au. Oh, nice, a teď ten tým za tebou. Je tam nahoře, oba dva. Padá nahoru. Ty pak byl nahoře, dead, kámo, bomby jako kokot, more. Tak už letí, vej. Do armoru. Vyskočil. On si vzal ty... Ha! U mě na blízko. Jsem si musel pšíknout, sorry, kde? Dead. Burak jsem nachcípanej, ty vole. Nahoře. Dead. To je, M4 docela dává čet, nejde to špatný, jej. Pau, záda, snipe, nevím odkud fakt to. Jo, vidím, dole. Pomáč. Ty píčo, kámo. Kurva. God gamer, kurva, jsou dneska. Toto je strašně OG loadout, no ne asi, kámo. Já úplně, oh. Já miluju tuhle season, protože tenhle OG loadout se dá hrát. Chat, jedna důležitá otázka, co tady může rozpoutat tak velkou konverzaci, ale jak vás znám, tak zase na to vysedete a nikdo nebudete psát. Ale nicméně, co říkáte na to, že se subové budou zlevňovat a že nám Twitch bude dávat náhradu za to? No, že nám se jakoby v rámci toho, že suby se budou zlevňovat, ano, budu moct získat větší komunitu, hodně lidí si řekne, a sub je levnější, koupím si tedy levnějšího suba, protože 100, teda 5 euro pro mě je moc, chápete, to je smart. Oh, přede mnou, na prnláku, teda na... Dostal hity, běžím dovnitř, budu stanovat, zapínám detko, nedostal stan, běžím dovnitř, běžím doleva, dobré no, tak vysoká, dole, vrašujte. Já jsem se posral, kámo. MP5 je hrozně OP, kámo. Můžu to prosím označit? Jo, jdu ti tam. Ty vole, what? Běží do baráku možná? Kámo,
Tak ty seš legenda. Brouk zase? No a je, tak ty seš ty jsi normálně umilíčkoval. Že ty jdeš ten dostý chleba se 9 rozpláčí kvůli svoje obezitě? Jebe. Tady mám tam, jako nestal bych tady jo, před tím typkem s tou sniperkou. Mně už je to jedno. Já si do nebe, GTAčku, mám tě na dosah. Mám tě na dosah, vem si mě. Již to vypadá jak něco jinýho, to je jedno. Byla to pravá ruka, jo chat? Teda, co jsem to kurva řekl? Kámo. Já jsem ukazoval na slunce. Tady pikuje, kur tam je. Dobrý jo. A, u mě. Dead. Je nade mnou. Vyskočil? Dead. Jsi nádhernej v reálu, če, tebe. Přede mnou. Broke. Predict. Dead. Zada, dostávám. Au. To je v pohodě, to se tam no, to je v pohodě, to tě netrafí. Chat, to co řeknu, je pravda a Dominik Imagines, Domča mi to potvrdí, nevím jestli to Domča pamatuje, ale myslím si, že byl u toho. Bo, nefajtě to. Jebe ti? Ne, no, nefajtě to, co dělá, aha. Ale ty s kamou nokojíš Slováky. Úžasný, nádherný divák, ty už seš. Ale věřím ti. Super spray, můj kamaráde! Bony, jsi God Gamer. Kámo, co ty FPS dělají? 10 kilů? Čo ti jeme, jsem u tebe neviděl měsíce, kámo. Peti, vrátím na tu hlavu. Tě budu rozmazal. Pojď si pro penízky, pojď, tady máš cestičku. Čup, pojď, dělej. Máš cestičku, pojď. Pejsku, čč, mňam, mňau, haf, haf, haf. Pojď, pojď takhle, hezky, no. Hezky. No jo, jak cupita, chat, too cute, No, chat, psal se rok 2013, dejme tomu, byl jsem na základní škole, nečekaně, jako každý jiný, dodělal jsem ji, ano. Tak, v rámci toho jsem se bavil s starším ročníkem, to není až ta poslední informace, ale dávám to sdělím. A psal se den osudový den D, kdy jsem stál u jejich dveří jejich třídy. V tu chvíli vlastně jsem byl opřený o futra dveří a my jsme neměli ledajaký dveře, protože naše základní škola byla takzvaně věznice Alcatraz, protože jsme měli kovový panty a kovový panty na zavírání dveří, že jo, a bylo to celý kovový, chápeš, to hrám. Nebylo to prostě plás, ale bylo to byly to ty dveře, co mají takový to těsnění, co když zavřeš, tak není slyšet ven, chápeš, v rámci jako mučení GTAčku a takhle, aby to nebylo slyšet ven. Takže tak. A co se mi stalo, bylo to, že já si tam jako v pohodě sedím, že jo. A já jsem tam stál u těch dveříček. Stál jsem tam jako frér, že jo, takhle opřený. A měl jsem takhle ruku. Takhle jsem měl ruku, takhle jsem jako se opíral, chápeš? Takhle jsem měl ruku. A ty dveře se zavíraly tam, takže jako takhle, chápeš? Jakože takhle máš a udělá to boom, chápeš? Jo? A takhle jsem měl tu ruku. Stojím, povídám si s kámošem, v pohodě. A najednou z ničeho nic, ráno jak kokot, dveře se zabouchnou, úplně jako zapadnou na ten pán, co zavřený. Já tam stojím, že jo, s tou rukou, vole, jakože, no. A jo, kámoš říká, začne řvát, že tam mám zavřenou ruku. No, tak jsem si to uvědomil, kouknul jsem se na ruku a nevidím čtyři prsty. Bylo to zábavný. Instantně jsem začal řvát, ty skurvený dveře otevřou, protože jsem se začal uvědomovat, že tam ty prsty mám a že jsem úplně v píči. Kluci to otevřeli a já regulérně z té bolesti jsem začal zvracet. A bylo mi tak skurveně hrozně, že jsem myslel, že mají chcípnu. Kámo, já jsem fakt začal zvracet, bylo mi špatně v žaludku a byl jsem v píči, já se s tím s tou rukou nemohl hejbat. Napravo fajtili. Aha, to zóna, jde mi pušou, pojď. A nebo si plně na zónu. Nine. Tady. Musí jít zleva určitě. Nikde jinde to nemůžu zahrát. Běží jeden, zprava běží ten druhý. Stan. Jo, nevidím. Jeden je napravo někde nahoře. Počkej, já ho snipe. Je tam ve křoví. Nedostaň. Máš soupko? Jo, mám, tapnu se. A nedostaň hlavně. Byl tam v křoví, vole, tam ležel. Kde? Už není. Nice.